dneska asi jednou. Michal, ještě jednou zopakuje, co tam ty akordy. Prosím tě, Ečko, to začíná, zbytek nějak. Ečko a zbytek nějak nedáme. Tak Ečko. Tak jo. Písnička se jmenuje Netuším, budeme rádi, když se přidáte, já to neznám, Michal to určitě umí, protože je to fenomenální umělec a zároveň úžasný dělanec, předpokládám. Říká se to. Říká se to. Jdeme na to! Ano! Já vás když tak doplním, či případně se něco pozemná. Takže začít sám, je však jen začít vám, já začátek vám možná přinechám. Tak začněme